Poprosím o hodnocení dnešního zápasu. Nakonec důležité vítězství ubojované, protože jste vlastně zbytečně téměř ztratili ten náskok. Tak určitě jsem tady říkal, že první půlku jsme hráli, si myslím, asi nejlepší v poločas, co jsem tady, kdy jsme velice dobře napadali, kombinovali, měli jsme i hodně šancí, ale v poločase jsme si řekli, že nesmíme přestat, což jsme udělali, přestali jsme, dali jsme na 3-0, ale od toho stavu 3-0 najednou jsme úplně zbytečně znervozněli, přestali jsme se nabízet, nechtěli jsme hrát a Dukla to využila, dala na 3-2, takže jsme se strachovali o výsledek. První poločas byl ale výborný, ty už jsi o tom mluvil, že hlavně ten nástup se vám povedl. No tak určitě, my jsme chtěli, že Duklu musíme napadat, nesmíme nechat hrát, protože oni hrajou velice dobře kombinačně a to se nám první poločas velice dobře dařilo. Máš pocit, když jsi mluvil o tom, že Dukla stáhla vlastně ten váš náskok na rozdíl jediného golu, že jste přestali hrát, nebo co se vlastně stalo s manšaftem potom, co jste zvýšili na 3-0? Nevím, prostě zalezli jsme zbytečně a byli tam centry velice nebezpečné a z toho Dukla dala dva góly, no, z centru a z dorážek. Nakonec se to tedy ubojovali, asi hodně důležité vítězství vzhledem k tomu, co vás čeká na jaře. Tak samozřejmě, my jsme věděli, že tady ten zápas, když zvládneme, tak to jaro bude o něco klidnější a se nám to podařilo, takže jsme určitě rádi.